Kláře je 37 let, pracuje jako právnička ve státní správě a aktuálně má dvě malé děti. Snaží se proto výjít z částečného úvazku, což není jednoduché. Investuje za celou rodinu, protože jí to baví a je pro ní důležité mít jistotu, že mají finanční polštář. Její manžel se aktuálně chystá opustit zaměstnání a začít podnikat. Jaké cíle Klára má a jakých dosáhnout? Vítejte v podcastu Investování pro holky, kde s vámi sdílíme náhledy do reálných životů posluchaček a naše typy pro ně. Můžete zde získat představu o tom, jak žijí ostatní a třeba také inspiraci pro vaši vlastní finanční a životní situaci. Než sečneme tak jen krátké upozornění, nejsem finanční poradkyně a tento podcast neslouží jako finanční poradenství. Takže na co se dnes můžete těšit? Nejprve se podíváme na příběh Kláry a na to, co aktuálně řeší nejvíce. Ukážu vám, jak je na tom finančně, tedy kolik vydělává, utrácí a investuje. No a jako vždy vám násdílím také svůj pohled na její situaci a pár tipů pro ní. A teď už příběh Kláry. Klára žije ve vysněném domku, který výhodně koupili ještě před obřím půmem cen, teď by na to podle jejich slov neměli ani vesnu. Žije s manželem, dvěma dětmi a kotětem. Právě se chystá na velké životně pracovní změny. Končí jí po téměř šesti letech rodičovská a mateřská, akorát tedy nebyla vždy full-time máma. Od necelého roku obou dětí se do práce vrátila na zkrácený úvazek. Teď s plným úvazkem je čeká více řešení logistiky, opět více času mezi lidmi, více peněz a i když Klára ví, že to bude náročné, tak se na to moc těší. Děti vstávají děsně brzy a to by ráda změnila, bohužel děti neprojevují tu stejnou vůli, tudíž její dny bývají dlouhé a často únavné. Ale i přesto je s nimi ráda samozřejmě, a ráda by si v práci do budoucna a zařídila všechno tak, aby nemusela jenom lítat trasu, škola, práce, kroužky, postel, ale aby trávili ten čas smysluplně a skutečně spolu. Kromě dětí jí potom dělá radost, když si ukrojí trochu času na čtení, malování anebo cvičení, a taky se ráda dívá na své investice, jak se hezky časem zhodnocují. Je člověk, který má rád své jistoty a tohle jí přináší opravdu klid na duši. Takže základní příběh máme, tak se pojďme podívat na to, za co Klára utrácí a jaká finanční témata řeší. Ráda utrácí za kosmetiku, knihy, sport, dobré jídlo a už hodně peněz utratila za různé e-booky a vzdělávací kurzy. Už s tím teď aktuálně umí pracovat, ale v minulosti docela hodně doplácela doslova na influencer marketing, všechny must have změla a užitečný byl jenom zlomek. Hlavně když jsou cílovou skupinkou maminky s dětmi, které přirozeně chtějí pro své děti jen to nejlepší, tak tam je ten let hodně tenký. Ale ustála to a hodně se poučila. No a také třeba ty online kurzy, které výše zmínila, tak ona nemá problém si je zaplatit, ale musí si hlídat, aby je opravdu i dokončila a využila, a nebylo to jenom zbytečné utrácení. Takže to je super, že si tohle uvědomila. Největší výzvou, kterou teď řeší, tak je rozhodně žít ze zkráceného úvazku předtím z rodičáku. To v současnosti dávají tak akorát, přičemž tedy pořád zvládají část odkládat také na investice. Klára nechápe a obdivuje, jak tohle dávají samoživitelky a samoživitele, a nebo lidé s mnohem nižšími příjmy, protože je to podle jejich slov velmi náročné i pro ně kdyby jí tohle došlo a nebo jí to někdo poradil před dětmi, tak by si rozhodně na mateřskou odkládala hned od prvního dne v práci, protože ten skok v příjmu je neskutečný a to obzvláště pokud je člověk zvyklý výplatu opravdu vyplácat do poslední koruny. No a další výzva, která je teď čeká mimo logistiku a kompletní proměnu časového rozvrhu jejich dní, je také změna práce u manžela, který se po letech zaměstnání plánuje a vrhnout do podnikání. Tak teď, když máme představu o životě Kláry, tak pojďme nahlédnout na její čísla. Jako vždycky všechna konkrétní čísla Kláry najdete graficky zpracovaná také na Instagramu Investování pro Holky. Klára má nyní příjem 18 000 korun, což je částečný úvazek právničky ve státní správě. Její manžel si vydělává 50 000 korun v zaměstnání. Příjem celé rodiny je tedy aktuálně 68 000 korun měsíčně, tak pojďme rovnou mrknout také na jejich výdaje, které Klára uvedla za celou domácnost. Za hypotéku a úvěr ze stavebka na jejich dům platí 17 500 korun měsíčně. Energie je vyjdou na 6,5 500 měsíčně, jídlo stojí 12 000 měsíčně a auto, benzín a pojištění 6 000 korun měsíčně. Za školku platí 1600 korun měsíčně a dalších 1600 korun platí za telefony a 700 korun je stojí životní pojištění. Nezbytné výdaje tedy činí zhruba 46 000 korun. Mezi zbytné výdaje pak Klára zařadila restaurace 800 korun, zábavu 2000. Kč, oblečení 500 korun a předplatná jako Netflix nebo podcasty 600 korun. I tyto výdaje jsou za oba partnery. Klára napsala, že se to snažila nějak rozumně zprůměrovat a zbytné výdaje jsou tedy pouze nějaké necelé 4000 korun měsíčně. Mají s manželem každý svůj účet, kam jim chodí výplaty a když spolu začali bydlet, tak si založili také společný účet nahrazení společných výdajů na jídlo, nájem, benzín, společná rande a tak dále. Na společné výdaje přispívají zhruba poměrně, protože logicky její zkrácený úvazek se nemůže rovnat manželovu plnému, no a zbytek příjmu si potom utrácí každý sám. Dále mají účet k placení hypotéky, kde drží hotovost hruba na dva měsíce kompletních měsíčních výdajů. Klára uvedla, že manžel má občas i přivídělek mimo zaměstnání, z toho vždycky platí nárazové věci jako třeba dovolenou nebo nové vybavení do domu, proto s tímto nepracuje v měsíčním rozpočtu, předem s nimi nepočítají, ale řeší je až když nastanou. Stejně řeší i případné mimořádné odměny v práci. Když si spočítáme příjmy celé domácnosti, těch 68 tisíc, a odečteme výdaje 50 tisíc korun, tak nám zbývá 18 tisíc korun, tak se pojďme mrknout rovnou také na jejich investice. Klára napsala, že její manžel sám nešetří a na základě domluvy jsou proto jejich investice společné. Provádění pladeb má na starosti ona, rovněž na základě domluvy a dělá to ráda, protože potřebuje mít přehled a jistotu, že mají poštářek. Takže pokud jde o jejich investice, tak 1000 korun jde na penzíko, 1000 korun do podílových fondů od banky, 1000 korun na portfolio u Portu, 1200 korun na portfolio u Finax a 300 korun na Dežiro. Celkem tedy investují 4500 tisíce korun měsíčně. Když si spočítáme ty příjmy a výdaje, tak nám tady částka kolem 13,5 tisíce korun lítá a nevíme, kam přesně tato částka jde ty zbytné výdaje tam byly hodně nízké, kom 4000 korun a psala, že se to snažila nějak sprůměrovat za ně za oba, takže je možné, že tam možná něco chybí. Já bych zkusila jít do těch útrat trošku více do hloubky a zjistit, kam ten zbytek peněz opravdu jde, protože to teď není z toho jasné a je škoda, že ty peníze jdou někam, kde o tom nemáme přehled a nedokážeme to kvůli tomu dobře optimalizovat. Na jejím místě bych si v příštích měsících zkusila Sednout a dát dohromady všechny příjmy a výdaje, ideálně i za manžela. Stačí půl hodinka měsíčně a všechno si zapsat do tabulky a hned bude mít větší jasno o tom, jak na tom jsou a co ty máš jasný přehled o svých příjmech a výdajích. Pokud hledáš prostor ke zlepšení svého budžetu, tak si stáhni ultimátní tabulku zdarma, která ti pomůže dát si dohromady své příjmy a výdaje. Tuto tabulku používám ke sledování svého rozpočtu já a pomůže ti udělat si přehled o tom, kolik vyděláváš, kolik utrácíš, jestli máš pozitivní cash flow anebo končíš každý měsíc v mínusu. Prozradí ti, kde můžeš ušetřit a svou úspěšnost v průběhu měsíců můžeš navíc sledovat v přehledném grafu. Tato tabulka je zdarma ke stažení na webu investovaníproholky.cz a odkaz ti dám také do popisku této epizody. Věřím, že se ti bude líbit. Tak, teď už zpět k příběhu Kláry. Pojďme se podívat, jaký majetek už s manželem mají. Na běžném účtu mají zhruba 70 tisíc korun, na doplňkovém penzijním spoření 150 tisíc korun, 95 tisíc korun je v podílových fondech od banky, 80 tisíc korun v portfoliu u Portu a 165 tisíc korun v portfoliu na Finax. Dalších 20 tisíc korun potom mají u Dežiro. Klára má investování a odkládání mentálně zařazené by v kategorii běžných výdajů, takže když přijde výplata, uhradí hypotéku, telefony a tak a stejně tak odešle peníze na všechny investiční účty. Bere to jako samozřejmost ještě předtím, než začne utrácet to, co z výplaty zbyde na zbytné položky pokud by to brala, jako uvidím, co zbyde a pak to zainvestuji, tak to by samozřejmě žádné investice neměla podle svých slov. Chtěla to tady uvést jenom proto, že výplatu vždycky vyplácá kompletně celou, ale s tím, že část má zainvestovanou a přirozeně s tím počítá. Ty investice, které Klára s manželem mají, tak činí pěkných 580 tisíc korun. K tomu ještě navíc mají domek, který splácejí. Tam přesnou splacenou částku nevíme, ale není to teď tak podstatné. Zkrátka ty investice jsou slušné. Je super, že je Klára takto zodpovědná a že investuje za Celou domácnost každý měsíc. Myslím si, že mindset ohledně investování má nastavený skvěle a ani na tom, kam investuje, podle mě není moc co vytknout. Klára uvedla, že jí na konci měsíce nic nezbývá její manžel nešetří a neinvestuje vůbec, takže pokud je to tak a ani jemu na konci měsíce nic z té výplaty nezbývá, tak bych rozhodně zkusila, jak už jsem řekla dříve, otrekovat, kam ty peníze, které nám tam trošku lítají, navíc mezi příjmy a výdají opravdu jdou. Tohle by za mě byl úkol číslo jedna pro ně. Tak a pojďme se mrknout rovnou na cíle, které Klára má. Krátkodobě v následujícím roce až třech letech by chtěla více cestovat, dokud děti nejsou ve škole a také více investovat a navýšit hotovostní rezervu. To je určitě za mě super nápad, protože těch 70 tisíc korun přeci jenom není úplně moc na to, že mají děti a hypotéku a manžel plánuje navíc odejít z práce a začít podnikat. Takže tam si myslím, že by se to chtělo dostat alespoň na nějakých 6 měsíčních výdajů, aby měli opravdu dobrý finanční poštář. V středně době by potom rádi pořídili investiční byt na hypotéku, na to také bude potřeba začít odkládat bokem nějaké ty peníze na úvodní platbu, takže určitě si spočítat, kolik budu potřebovat a začít to dávat na nějaký třeba spořící účet. Klára teď aktuálně žádný spořící účet nemá, má peníze na běžném účtu, což mě přijde škoda a myslím si, že na finanční rezervu a takové ty krátkodobější cíle by bych si určitě spořící účet zařídila. No a dlouhodobě potom chtějí splatit současnou hypotéku a vybudovat si dostatečnou rezervu, aby nemuseli mít obavy o důchod a případně mohli přestat pracovat o něco dříve. Tam bych do budoucna určitě doporučila také navýšit ty pravidelné investice, aby tohoto dosáhli, protože přeci jen těch 4,5 tisíce korun měsíčně za oba není úplně hodně, pokud chtějí do důchodu dříve, ale Klára to ví a plánuje, takže myslím si, že s tím to počítá. Thank <laughs> you. Tak pojďme rovnou k mým závěrečným myšlenkám. Myslím si, že už jsem to celkem shrnula, že Klára má dobře nastavený mindset a je super, že investuje za celou rodinu. Na prvním místě bych se u nich zaměřila hlavně na to odtrekovat, kam jde zbytek těch peněz, které nám v tom rozpočtu přebývají a nevíme, kam přesně jdou. Dále bych se pokusila vybudovat si vyšší finanční rezervu, i vzhledem k tomu, že manžel chce opravdu začít podnikat tak se jim to rozhodně bude hodit. No a dále potom začít odkládat peníze také na ty krátkodobější cíle, jako je třeba cestování nebo koupě investiční nemovitosti. Dlouhodobě bych potom zkusila také navýšit, pokud možno, investice na důchod a potom budou mít všechno už naprosto v pořádku. Tohle je ode mě tedy k příběhu Kláry vše a já jí moc děkuji za stílení. No a vám bych chtěla moc poděkovat za poslech dnešního podcastu. Doufám, že se vám tato epizoda vašich reálných příběhů líbila. Toto byla poslední epizoda první série podcastu Vaše reálné příběhy. Ještě jednou moc děkuji všem ženám, které byly tak odvážné a dali nám nahlédnout do jejich životních situací. Bylo to opravdu velmi inspirující a poučné. No a nezapomeňte, že starost o vaše osobní finance a investování jsou tím nejlepším způsobem, jak dosáhnout svého vysněného života. A vy můžete začít už dnes tím, že si stáhnete tabulku příjmů a výdajů a začnete lépe trekovat, za co utrácíte peníze. Odkaz na tabulku najdete v popisku této epizody. Tak se mějte krásně a já se na vás budu těšit zase někdy v budoucnu u další série tohoto podcastu.